Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a tentokrát to bude za třetí týden tady mojí mami. Tak, co se tenhle týden odehrávalo? Tak v pondělí jsme byli u paní doktorky na kontrole po 14 dnech. Malá za ten týden přibrala 500 gramů. Paní doktorka ji navážila 4300 gramů, což je úplně neskutečný. Říkala, že je to úplně úžasný, že hezky jako prospívá a tak, že hezky přibírá. A měřila jí, tak měřila asi nějakých 53 cm. Jinak všechno je v pořádku, pak nám napsala recept na Vigantol. Ale mám pocit, že malý potom trošku bolí břiško, je to vlastně vitamin D jako v kapičkách, tak už se trošku začíná poohlížet po jiný jakoby jiný alternativě. Vím, že se prodává. Dali jsme si asi 10-vteřinovou pauzu, jsem uklidnila. Koukala jsem, že se prodává, jmenuje se to Vitashine, je to ve spray, taky vitamin D, je to taková alternativa, je to volně dostupný, takže bych koupila asi to. No a jinak, co se týče nějakého našeho se opět režimu, tak jako malá ještě přes den hodně spinka. Ale už je to takový, že když prospí fakt celý den, tak se jí úplně nechce jako usnout večer nebo v noci. No, ale to jsme, když už fakt jakoby křičí hodně v noci, že nechce spát, tak přítel přivez od jeho kolegy z práce bývalýho, tak přivez takovou péřovou zavinovačku. A to je teda úplně super. Já jí do toho dávám fakt jenom, když křičí, jakoby jinak jí mám fakt jakoby u sebe normálně na volno. Ale to je úplně skvělá a malá potom v tom usne, ale mám jenom takový jakoby blbý je v tom, že se mi v tom hrozně potí, takže jí právě do toho nedávám moc často. A jinak malá spinká krásně v noci, budí se jednou na kojení asi zhruba kolem 3 hodiny, někdy i později. Je dobrý teda, že mě nechá vyspinkat, jinak přes den, když ji odložím, jako když ji mám na ruce a odložím ji, tak je řev. A nechce být sama, nechce se válet sama a já když prostě potřebuju něco udělat, tak to řeším tímto způsobem, že si prostě navážu do šátku a ona je tam takhle hrozně hodná. Já nejsem taková, že bych ji nechávala prostě vykřičet. Prostě to miminko, já to beru tak, že to je jako jeho jediný způsob komunikace a když prostě jakoby brečí, tak asi prostě tu mámu prostě chce, anebo je v tom třeba jako i jiný důvod, ale prostě já to nenechávám, jako, že bych ji fakt jako nechávala vykřičet. Elince včera byly tři týdny a jinak je strašně hodná. Já jsem fakt úplně ráda, že máme takhle zlatý miminko. Věřím tomu, že to je i hodně tím, že já jsem v pohodě, že se jakoby fakt jakoby nějak nestresu. Nemám žádný výkyvy nálad a to a mám i hodně jako energie. V tom 6 neděli čekala jsem to teda mnohem horší. No a co víc, no. Každý den se chodíme projít, asi tak zhruba na hodinku, někdy na dvě. Se snažíme být prostě na vzduchu. A prospívá nám to, no. Malá vždycky v tom šátku usne, když jí vybalím doma, tak ještě třeba půl hodinky spinká. A já v tomhle videu jsem se chtěla věnovat tématu kojení. Nevím proč, i před tím porodem jsem si říkala, je, doufám, že budu mít mlíko, že budu kojit. A prostě strašně jsem se toho jakoby bála. A nevím proč, je to v dnešní době jakoby takovej strašák, že spousta jakoby maminek o to mlíčko přijde, nebo prostě to nějakým způsobem zdá a je to strašná jakoby škoda, ale jakoby já to chápu, jako mě třeba z začátku bolely v porodnici bradavky hodně a říkala jsem si, že se nedokážu představit, třeba když ty ženský mají jakoby zánět do prsou, tak to musí fakt strašně bolet a vím, že jakoby je určitě hrozně těžký jakoby to vydržet. No nicméně, já jsem se chtěla věnovat tomu, jak my to vlastně máme. Tady vysávají, zase vysává, já si vždycky vyberu dobu, to je hrozný. Takže se chci povinovat tomu, jak já vlastně jsem se na to kojení.
Tak kolem 23. týdne těhotenství jsem byla v A centru na kurzu kojení, na který jsem vlastně jakoby docela váhla, jestli na něj mám jít, protože v tu dobu jsem byla těhotná a vlastně kojení nebylo úplně aktuální. A říkala jsem si, že to přece budu řešit, až to aktuální bude. Nicméně jsem zpětně strašně ráda, že jsem na ten kurz šla. Jakoby dozvěděla jsem se tam fakt spoustu jakoby cenných informací, které mi v tom začátku strašně pomohly. A věřím tomu, že kdybych je nevěděla, takže to budu mít o něco malinko těžší. Neříkám, že by to jako nešlo to kojení bez toho, to ne. Ale měla bych to prostě jakoby stížený. První věcí, kterou vlastně si myslím, že je dost důležitý pro rozjetí té laktace, tak je to, že malá se sama přisála hnedka po porodu, nechala jsem jí prostě si položenou kůži na kůži, ona byla na bříšku a prostě sama k tím kráčecím reflexem a tím hledáním si vlastně to prsa sama našla. Takže to si myslím, že bylo takový jakoby první, jako, že se jí to povedlo a že se vlastně dokázala. Druhá věc je ta, že vlastně hnedka, jak jsem na 6. neděli přijela, tak první sestra mi hnedka říkala, no, kojte po 3 hodinách a prostě buďte jí a nedávejte se moc často, ono se tam pak smíchá, to mlíko a blabla. No, nicméně jsem to udělala po svém. Já jsem kojila prostě na požádání, když malá chtěla. Někdy mi na prsu visela prostě 2 hodiny v kuse a jindy prostě 4 hodiny spinkala, takže jsem to nechávala fakt na ní. Další věcí, kterou jsem to podporovala, tak bylo to, že jsem pila kojící čaj, nevím, jaký to má úplně na to vliv, ale do toho jsem ještě taky zobala homeopatika, jmenuju se Ricinus communis 5H a brala jsem to vlastně jenom, když jsem byla v porodnici, asi ty 2-3 dny, a to mlíko se mi krásně rozjelo, takže to bylo fakt úplně super. Další věc, kterou jsem se snažila tak jako i přes tu bolest to fakt jako vydržet, že to kojení jako fakt je nepříjemný z začátku a já prostě věřím tomu, že některý holky to vzdají, protože zase jsem vám sestříhala takový krátký sestří našeho týdne. Tak jo, to by bylo pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Nebylo toho moc, ale ono fakt toho se moc teďko neděje, protože malinká jenom prostě papá a spí. A to je všechno. Takže tak. Já se budu na vás těšit u dalšího videa a mějte se krásně. Ahoj!